Nazdar, psychopati! A mám takovou speciální challenge, která se jmenuje Brutální fackovačka! No určitě znáte nařáchlý youtubery ČVČVX! Takže chlapáci, kdo do toho se mnou půjde? Ale já si myslím, že Kiro tady dá ty větší bomby z nás, že na to zvyklý z těch klubů vždycky, prostě ty bodyguardy se u vchodu vždycky hned lehnou, když Kiro. Jo, se si. A jsem docela jako nařáchlý. Takže challenge, že bude spočívat, jo, dáme kamenušky papír, prostě kdo vole vyhraje, tak tomu druhý dá pořádnej, co dáme? Backhand. Já chceš, nějakého facana! No a ještě teda tady máme takový vozítko, to uvidíte vole ve videu ČVČVX. O co se tady vůbec jednalo, ale myslím si, že to bylo docela velký psycho a i na nás přijela nejmenovaná PČR. Hoši, pojďte na to, kamenušky, papír. Tak pojď. Počkej, jak, raz, dva, tři, teď nebo raz, dva, tři. Raz, dva, tři, teď, jo? Jdem. Raz, dva, tři, teď. Jo, jde lesky. Ty kráso. To byla facka, co dá? To byla facka, pičo. To byla facka, znovu, vole. Tak jeden další, pičo! Hezky, ty máš štěstí. Pičo další! Tak jo. Tak na teď, jo, zase. No. Raz, dva, tři, teď. Počkej, vole, jak kráku, vole. Zase. Kámo, ale máš štěstí jak svině. Tak pojď, vole, počkej, alebo, že nějaká ráno přichá. To je facka. Pičo, to je facka. Kurva. Teď, vole, počkej, já chci taky jednou hrát. Proč, ale furt vyhrává on. Tak pojď. Kamenušky, pojďte k ruce. Raz, dva, tři, teď! Jo, jo! Hele! Klid! Kámo, klid, vole! Pohra, vole! Svině, hoši, to je magor! Ty vole, hoši! Klid, ty vole, pohra! Hoši, pohra! To je jenom hra, vole! Kámo, to je hra, vole! Ty krás! Hoši, držte ho, ty vole! Kámo, držte ho, ty vole, Patriku! Jaj, držo! Držo, kámo!